Podzim nám nabídl pár krásných, teplých dnů a ty jsme se rozhodli využít k návštěvě malebných Šardic. Sešli jsme se s tamní starostkou Blaženou Galiovou, aby nás seznámila s obecními investicemi a novými projekty. Společně jsme se vydali na procházku Šardicemi, které na mnoha místech procházejí rozsáhlou rekonstrukcí. Letošní rok jsme rozjeli opravdu hodně moc investic. Jedná se o stavbu víceúčelového areálu sportovního tady za budovou školy. Jedná se o hřiště s umělým povrchem a dále jsou to opravy chodníků, které probíhají kolem komunikace pod hlavní silnice směrem na Mistřín. Dále jsou to opravy polních cest a takové menší akce jako opravy komunikací po opravě vodovodu či kanalizace. Stavba víceúčelového hřiště má být dokončena v polovině listopadu. Momentálně jsou hotové hrubé práce a bude následovat položení umělého povrchu hřiště. Tato akce byla finančně podpořena z dotace Ministerstva mládeže, školství a tělovýchovy. Celková částka té stavby necelé 3 miliony korun a dotace činí 1 400 000 korun a významnou měrou nám přispěl Jihomoravský kraj skoro 500 000 korun. Další významnou částkou, kterou musela obec uhradit ze svého rozpočtu, bylo vybudování kanalizace, kdy bylo nutné svést všechny dešťové vody ze střechy tělocvičny a ze střechy té základní školy mimo budovu školy, takže tato kanalizace stála kolem 900 tisíc. Každý 14 dnů probíhá vlastně kontrolní den, kde si s dodavatelskou firmou MSO Service Kyjov Pavlacký dohodneme další postup a harmonogram, musím firmu pochválit, harmonogram je plněný, i když se skončilo vlastně o 14 dnů později, protože se prodloužila stavba té kanalizace, což byly práce navíc na zvláštní smlouvu. Tato akce, ta kanalizace se vůbec netýkala tady této dotace, ale bylo to bezpodmínečně nutné, protože při vybudování hřiště se nedostaneme dál k budově, ta kanalizace by se už nemohla prostě vůbec vybudovat. Další investiční akcí je rekonstrukce chodníků podél hlavní silnice, které by měly být hotové koncem roku 2016. Nacházíme se na hlavní silnici 422, která prochází Šardicemi, je to vlastně úsek, která spojuje Kyjov Čejč. A nyní probíhají z rekonstrukce chodníků levostraného. Tato akce byla dotačně podpořena ze Státního fondu dopravní infrastruktury, protože se vlastně jedná o zlepšení bezpečnosti. Při této akci budou nasvíceny či nově vybudovány přechody pro chodce. Stavební práce pokračují z důvodu špatného počasí, probíhají i v sobotu, v neděli a myslím si, že tak polovina prací je za námi. Chodníky jsou již z té vrchní strany od Mistřína vybudovány, budou probíhat terénní úpravy a napojení dešťových vod rodinných domů přes chodníky. V tomto týdnu začne firma budovat veřejné osvětlení zde na prvním přechodu pro chodce. Stavba bude stát kolem 6 milionů a byla finančně podpořena ze Státního fondu dopravní infrastruktury částkou kolem 5 milionů korun. Proběhla zde také demolice budovy Domovinky. Obec již má připravené nové projekty pro tuto oblast. Poté, co bude v ulici Podhumny dokončena oprava vodovodu, začne zde obec rekonstruovat chodníky. Nové chodníky a komunikace ozdobí také ulici Stromová. Nacházíme se v ulici Stromová, kde probíhá oprava chodníků a komunikace po rekonstrukci kanalizace, která se uskutečnila v loňském roce. Tuto stavbu obec financuje ze svého rozpočtu, nebyla finančně podpořena žádné dotace. V části obce Bařiny u umělého hřiště jsou rekonstruovány 3 polní cesty. Zde probíhá stavba nebo rekonstrukce 3 polních cest. My se nacházíme u polní cesty C11, která je tady u toho hřiště s umělým povrchem, u té umělky. Na tu polní cestu C11 navazuje polní cesta C4, která vede tady od těch sklepů směrem k lesu po Dubňany, ale končí na katastru obce Šardice. A na tady tuto polní cestu C11 navazuje polní cesta C25, která vlastně vede přes most směrem k bývalému úzetu. Všechny tady tyto práce financuje Státní pozemkový úřad, který je investorem této stavby, ale cesty budou předány obci, jsou v majetku obce. Má být hotovo asi do poloviny měsíce listopadu. Práce se zpozdily kvůli nevyhovujícímu počasí, protože hodně pršelo. Je připravený takzvaný kufr a budou se klást vrstvy, štěrky a následně bude finalizován povrch. Rekonstrukci kanalizace momentálně podstupuje také ulice Žlíbek. Po jejím dokončení budou následovat další úpravy této části Šardic. Nacházíme se v ulici Žlíbek, kde firma VAK provádí rekonstrukci kanalizace a po skončení rekonstrukce kanalizace
bude obec provádět opravu nové komunikace a vybudování chodníku v levé části této ulice. Žádali jsme o dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj a bohužel bezúspěšně. V letošním roce nebo v příštím roce znovu požádáme o dotaci. Kdyby projekt měl být hotový? No, protože firma VAK práce zde předčasně ukončila asi na měsíc, tak rekonstrukce té komunikace a ty chodníky, ty opravy chodníků budou probíhat až v jarních měsících roku 2017. Naše příjemná procházka Šardicemi skončila v části obce Za dědinou, kde obec vybudovala novou kanalizaci. Nacházíme se v části obce Za dědinou, kde obec vybudovala kanalizaci. Hodnota díla byla kolem 420 tisíc a jedná se o to, že zde probíhá výstavba nových rodinných domů. Obecní pozemky zde byly prodány zájemců, kteří, jak vidíte, dva už domečky stojí a kanalizace musela být vybudována kvůli tomu, aby se oni mohli napojit, tady tyto noví majitelé rodinných domů by se mohli napojit na tu kanalizaci.